Ahoj všem, co mají rádi přírodu a milují zvířata. Dnešní turistickou trasu věnujeme manželům Augustínovým, kteří provozují v Horní Lipové Zoo Fauna Park. Tak kam to dnes bude? Obří skály a poté relax v Zoo Fauna Parku. Je to trochu náročnější výšlap. Směrovka nám udává 6,5 km, při kterých nastoupáme 553 metrů. U rozcestníku se dozvídáme, že obec byla v 17. století postižena řáděním inkvizice. Napadají nás i další místa, která tato doba krutě poznamenala. Velké Losiny, Česká Ves, Šumperk a tak dále. Obří skály na nás začínají vykukovat a naznačují, že to ještě bude pěkná makačka. Říká se, že jakmile se na jeřábech začervenají plody, je jasné, že prázdniny jsou u konce. U nás se pěstuje jedlá odrůda moravský sladkoplodý a lidově tento strom známe jako jeřabinu, jeřábku, korálku nebo jeřába ptačího. V první části trasy se nám již otevírají krásné výhledy na Vápený kopec, ještě více vlevo pak Klínec a nebo také Mramorový vrch s nedalekým lomem. Zdejší příroda nás doslova očarovala. Koukejte, jak krásnou pavučinu dokáže pavouk utkat. Dostáváme se na zpevněnou cestu, kde potkáváme také cyklisty. Turistické místo má název Pod Sněhulákem. Na tomto místě protínáme cyklostezku, která nastupuje v Horní Lipové u cesty směrem na Jeseník nebo opačně na Ramzovou. Celé území obce Lipová Lázně je značně hornaté a je charakteristické širokými zaoblenými hřbety s příkrými svahy a hlubokými údolími. To vidíme při pohledu na masiv Šeráku a také na náš dnešní cíl. Ze Smrku na Ramzovou a odtud na Šerák, prakticky po katastrálních hranicích, probíhá hlavní evropské rozvodí Odra-Dunaj, které tvoří hranici mezi Úmořím Baltským a Úmořím Černého moře. Téměř celé katastrální území Lipové patří do povodí řeky Staříče, povodí Odry, jehož rozvodí prakticky kopíruje katastrální hranice. Zastavení druhé u Jelenky ve výšce 802 metrů nad mořem. Nedaleko je pak potůček, který se níže vlévá do Ramzovského potoka. Protínáme údolí zvané Medvědí kluzy. Zdejší svahy jsou extrémně prudké a okolí tvoří zejména bukové porosty. Míjíme myslivecký posed a soukromou mysliveckou chatu Jelenka. Cesta se nám zvedá, ale na pevném podkladu je docela pohodlná. V dáli už vidíme přístřešek pod obřími skálami. Cyklisté, kteří raději zvolí přímý směr, se po této cestě dostanou do střediska Ramzová. Přístřešek je útulný a my volíme malý odpočinek před závěrečným výstupem. Zde se před námi objeví úchvatný pohled do údolí Vražedného potoka. Jedná se vlastně o velmi hlubokou rokli, která je též nazývána Mordová. Nad ní se tyčí Mračná hora, 1253 metrů nad mořem, a východně od ní Šerák, 1351 metrů nad mořem. Vražedný potok zní poněkud strašidelně, ale faktem je, že údolí, kterým se podél potoka jde po zelené značce k rozcestí pod obřími skalami, je nádherné. My však pokračujeme po strmě stoupající kamenité cestě. V dáli můžete pozorovat masív Králického sněžníku.
No hurá, obří skály v dohledu. Obří skály se svojí výškou 1084 metrů nad mořem jsou rozsáhlým skalním útvarem ležícím zhruba 7 kilometrů jihozápadně od města Jeseník v blízkosti vrcholu hory Šerák. Jako takové jsou součástí pohoří Hrubý Jeseník a zároveň jsou pojaty do rozsáhlého ochranného celku chráněné krajinné oblasti Jeseníky. Seskupení skal je mohutným 10 až 16 metrů vysokým mrazovým srubem, jež leží na severozápadním hřebeni Šeráku. Vrch i skály jsou zdejší krajinou dominantou. Tyto milé dámy laskavě dovolili, abych je natočil při jejich společném výletu po Jeseníkách. Tak dámy, nyní jste nesmazatelně zapsané v našem pořadu. Naskytne se vám pohled na Dolní a Horní Lipovou a téměř celou Hornolipovskou hornatinu s mohutným hřbetem nejvyšší hory Rychlebských hor Smrku. Na západě zahlédneme část osady Ramzová a část obce Ostružná. V dálce se rýsuje mohutný masív Králického Sněžníku. Ahoj a pozdravujte na Šeráku. Obří skály jsou tvořeny staurolitickým svorem. Díky jehož zvětrávání vznikly zajímavé tvary, skalní hřiby, žlábky a pokličky či skalní okno. Obří skály jsou dobře viditelné ze širokého okolí a zároveň poskytují nádherný rozhled do údolí Jeseníku, na Rychlebské hory či do sousedního Polska na jezera. Plníme slib a na zpáteční cestě se zastavujeme v Zoo Fauna Parku u manželů Augustínových. Komentovat tuto nádhernou rodinnou zoo asi není potřeba. Jen račte vstoupit. Tak ahoj, zase na další trase.